Vážení přátelé, další epizoda mé kampaně za Osmany, no to nám to hezky začalo. Mé kampaně za Osmany a tak nějak začínám přemýšlet, co dál. Protože, respektive na koho dál. Protože teďka mám tady trošku problém s... Ježišmarja? Mám tady problém s... rebeli. A především teda mám problém s klukama z Ruska a mamelukama, kteří s nimi ještě mám velice vysokou aggressive expansion. Tak si skoro on umřel, ty vole, to si děláš srandu. Jsem asi hodně napřed, že? Jo. Takže přemýšlím, jestli jako a na koho. Co se týká té mise, tak tu schválně nechávám, až mi klesne trošku prestiž, protože dostanu 30, tak abych to využil. Duchem, vy můžete drillovat všichni. Jo, vím, že stavím námořnictvo. Které se budu snažit využít. Ups, proti Neapoli. Která válčí s Mali, se koukám. Neapolský conquest Galamu. Hele, Britové by do toho šli a Španělsko by do toho nešlo, protože je hodně v mínusu. Tak já si myslím, že to je ideální. Protože Britové už by do toho šli. Takže to je v podstatě jako, že Jiřino, běž do toho. No ty asi nezvládneš sám o sobě, co? Ještě štěstí, že tam máš tu pevnost. A hned to zmizelo, co, cože? Tak já vím, že anexuju Irák. Ale tak to nemusel zrovna zase jako mi to tak sebrat. To fakt bere 9, ty brďo. Takže jako já se teďka... Tak rychle, dokud to mám. Upgradeneme ty lodě. Jo, oni to zabrali dokonce, jo. Hele, to si vezmeš sám. Na to ti kašlu. Nebo že to roste pomalu. Nicméně, kdo by se k tomu přidal? Švýcarsko, Florencie. Já totiž tajně doufám, že bych měl, že bych se tam mohl propašovat. Pešo. A válka s Francií se mi úplně nelíbí zatím, takže... Ježiš, 19,8? Tak. Švác? Španělsko by do toho nešlo. Což já se obávám, že za chvilku se do toho dostane a vloží, ale... Toho já se nesmím bát. Britové Hilfe. O...
Do toho by Britové nešli, protože je to daleko, ale Neapol je v pohodě, to by mě zajímalo sakra. Jo, možná kvůli tomu neapolskému nigru. Nigeri. Tak. Bych měl admirála, tak si ho i koupím. Přiřadíme jim tady tohoto. Víte co, furt lepší se tady dostat takhle, než se transportovat. A já válčím i s ne Florencie a Švýcár. Doufám, že tohle mi zatím bude stačit. Oni to za stolik nemají. Jdeš do Salzburku, co a ty chuligáne? Vně. Nice, stack wipe. Takže jdeme nejprve do Švýcara. Což mě připomíná, že bych se možná mohl pro jistotu sem pošleme další druhou armádu. Má 3 pevnosti, to bude docela dlouho. Mají hodně lodí. 7, 13, 26, 20. Patnáct, ježiš, pojď. Na zdraví, Jiříčku. Tak, je to šestková pevnostka. Takže by to mělo být v pohodě. Tohle mě trošku štve, ale co nadělám. Ty kokso, on umřel zrovna. Ale spíš mě napadá, mohl bych jít sem. Čtyřicet. A 24. prosince za 10 roků to skončí, aha. Decline of the nobility, no tak na to kašlu. A koupím ho normálně takhle. 3, 2, 1, 0, no tak člověče čím dál tím lepší. tak tohle dělám hodně nerád, ale... To jsou, jo, Salzburg. A tak čeho oni mají skoro přístup k moři, no? Hlavně doufám, že nikdo nepřijde teď. Jo, já vím, no. Výborně, no tak teď už je to stejně jedno. Tohle by měla pochytit Nitra úplně v pohodě. Počkej, co? Jo, Venice válčí s Francií. Oho. To je zajímavé. Jo, to já vím, to já neřeším. Stát jsem já, nebo? Ne, dáme stát jsem já. Protože já French. Skoro. Počkej, Sýrie, no tak třeba toto je celý moje. Toto je celý moje. Toto je celý moje. Toto je celé moje. To by mohlo být větší příjem.
Prvně, heretici v Sofii už jsou přerobení. Ale mě samozřejmě teďka spíš zajímá, docela mě překvapuje, že teda Venice šlo do války s Francií, jako. To je respekt těm klukům, šatejm. Co Britové? Britové zatím nic. To, že Švýcaři a Neapol mě tam obléhají, to mě vůbec nezajímá. O, děkuji. Super, toto je super pomoc, tady František. Army di Midi. No a vy se samozřejmě steknete, to já chápu. Tak vás to přejde za chvilku, bude muset přejít. Tam jenom půjdu jako tak jako bav. Katolická liga, no jo, oni budou války, že jo, už náboženský, už se to blíží. Tak Bern už je taky můj. Bav. No já vím, ono to bylo vyplý, co. Tak, Švajc je můj. Chci po vás jenom prachy. No a to počkáme na to, trade power. Doufám, že to dáme. I bez generála. Podivu, to byla jiná bitva. Ten Briťák. Kde seš, Briťáku? Jo, to přijdu o pevnost, no, k nevadí. Briťák? No, tady už má. Už bys to vzal, to seš hodnej. Tak, prachy. Další je Florencia. Takže jdeme rovnou za ňu. Tady rapereme 349 mužů. Frantíku, seš hnusnej odpornej bendelín. Učivně. Budeme edukovat. Nemůžu, jo. Ach jo. Francouzi, já jenom nechápu proč. Protože jsme ve válce. Je už rivalové. Nice. Že právě na tu pevnost chci jít, ne? Tak. Dobře, no tak teoreticky můžu zkusit štěstěnu. Jo, oni mi to zabírají, to jsou hodní kluci. Tak snad naše lodě se nepotopí hned během 5 vteřin. Snad. Snad. Určitě. Ekonomický. Asi ekonomický, co? Ještě vlastně ty humanistický jsem chtěl. A nebo náboženský kvůli Deus Vult. Ale stejně potom byl imperialismus, tak je to celkem jedno.
Dáme asi tu ekonomiku, klasicky. Jo, tady mají Britové dvě ty velký, dvě těžký a nějaký transporty, no tak toho já okamžitě samozřejmě využiju. Doufám, že to stihnem. Ježíš, má na to ale pochodem dlouho, ty vole. Když se tam bude, máš? 8. března, ha? To je v održku docela toto. Teď? Už tam jsme? No, vidíš. Takže pochodem na Neapol. Tady tuhle pevnost můžeme vypnout. Tuhle konec konců taky. Mě zajímalo, jak dopadla ta... Jo, to je britská Brazílie. Prohráli taky... Počkej, takže... Aha. Takže Neapol jako svoji armádu poslala do... Chápu to správně. Poslali svou armádu do Brazílie, protože tam je to zvlášť hlavní nebezpečí. Ne, že já bych tady jako za nima přišel a řekl gip. Ne, to hlavní nebezpečí je pochopitelně v Brazílii. OK. Nula, no tak máš smůlu. Mně se to nezvedlo, čeče. No a radši se vrátím. Ale myslím si, že bum, máme Neapol. Můžu já tady vyrobit nějakého vazala? To je všechno Neapol jenom, jo. No to, na tohle má nárok papež, ale... A Venice, ale to mě tak netrápí. Ne. Šup. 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 Legalismus. Sakra, já mám furt tolik prestiže. Sice nevím, jak jste se tam dostali, ale díky. To chválím, samozřejmě. Ale fakt nemám tušení, jak jste se tam dostali. Jestli máte přístup. Koukám, že Frantici drtí docela tu Venice. Respektive Provence. Jo, provencalské Purge of Heresy Janovského. Aha. Takže zase to náboženství, no jo. Mám tam jdu pomoct trošku. No a co budu chtít? Už bude koalice, co? Máme Lucii a Rusko, to se dá pochopit. Máme Lucii, Rusko. Máme Lucii, Rusko, Neapol, Venice. To už se našlo víc lidí. Tady si vezmeme jenom tu botu. Prachy. Reparace. Trade power. Ani nepotřebuji. Mně bude stačit toto úplně, ale ještě chci vydolovat nějaký prachy tady z Florencie. Jo, počka, tohle je taky Neapoli. To je zajímavé, ale beru. Ne, já mám své vlastní ideály. Jak ten mír má vypadat. Jaffa.
Jo, super. Jo, Osmani, ano, to jsem pochopil, ale 4, 3, 3, no tak víc peněz. Kolik máš? 240, jo, tak to není nic moc teda. To spíš budu po tobě chtít jenom reparace. Ty jo, Janov tady spamuje jednotky. Jako typické AIčko. Tím mě fakt netrápí. Jo, hele, čeho ní? Jo, ale najatí od Francie, aha. Tři, dva, šest. No to zapomeň. Tak už to zaberte, ty kokso. Já mám dva dokonce, to jsem si ani neuvědomil. No hurá. No a já chci od tebe jenom prachy, víš? Cože? Jsem přišel v Wargold. Ne, Neapol, já mám vlastní myšlenku, jak udělat ten mír. A bude se ti líbit. Přijdeš o území. Máme Luci, Rusko, Neapol, Venice, no tak se nezblázním. Když si dá to tak se asi, no to se naštve hodně lidí. Takže... Se Švýcarskem zrušíš vztahy. A něco, abych tě vydrbal, tak to vrátíš Mali toto. Dík. Tak, už jsme tady. Teďka se tady všichni samozřejmě vytočí. Což se ani nedivím. Kdybych najednou zjistil, že jsem pod palcem Turka, tak bych byl asi taky hodně vytočený. Dobrá, mám hodně peněz. Pevnosti bych mohl vylepšit. Jen co je pravda. Když třeba tyhle dvě nepotřebuju úplně. Tuhle asi zruším. Jo. Tady bych mohl nějakou pevnost postavit. Tuhle zrušíme. Ups. Tuhle taky zrušíme. A zároveň s tím se podíváme. O! Tak to je, to se samozřejmě musí využít. Počkej, mi chcete říct, že Británie neví, kde je Nigérie, jo? To mě docela překvapujete teda, vzhledem k tomu, že... Tady vedle toho máte kolo... Jo, to je Florencie. Aha. Tak to potom beru. Ale i tak mě to šokovalo.
Jo, to bych mohl využít, než to zruším. Tak. Teďka samozřejmě mám smůlu a nemůžu tady vůbec nic dělat. Ne, proč? British Conquest Faroských ostrovů proti Norsku. Dobře. Ale... ještě předtím, Britáku. Víš, já jenom abys... abys věděl, s kým máš tu čest. Ať už té válce jsou, předpokládám, ano. To bylo rychlý docela. No, tuhle armádu tady musím samozřejmě nechat, takže ono možná by byla lepší. Ta je jenom 24-ková. Platí se mi upgradeovat normálně obchodní lodě? Asi úplně ne. No možná jo, ale... tak to vypadá jako Atakenzi. Šestka. Zde chce zase kýchnout, sakra. Víš co? Norsko, Commonwealth a Magdeburg. Tam jich je docela dost. Šestka. Já vím, že tam je tlačítko Select Army, ale... já jsem hrozně línej. Výborně, to jsem zrovna chtěl říct, dobí to. Je to jenom ta mise jedna? Protože zatím jo. Tuhle pevnost pro jistotu taky zapnu. Na Varšavu nic neblokuje, mimochodem. Jo, teď už jo. Proč ne? Tam radši zůstanu stát. Okej, Magdeburg. Jo. Tak ho vyr... ooo. Nevyrvem. Na tebe kálím.
Skoro si říkám, že jsem měl dát vojenský. Jenže jaký? Už kvalitu? Protože já těch vojenských bodů mám jak svíňa, že jo? A tohle musím kórovat. Asi jo. Hele, dáme vojenský teďka. Aha, což nemůže, protože bych měl 50 víc jak 50%, no, tak... Tak jsem si to zrušil, abych to znovu vybral, no. Tohle je celkem zbytečný, já vím. Jenom co dělali Britové. Tu máme rychlej. Ty jo, 64%, no hurá. Chuligán, on tady čeká. Trabzon? What the f... Já tím, že mám vyplý ty pevnosti, no. Tak já jich tady pár zapnu. Mimochodem fakt. To doufám, že se nahradí potom. Smrt sultána je smutná věc. Tak počkám, jak se lokne, výborně, a jdem na něj. Aha, stack wipe, lol. Tak, to jsem nečekal. To bylo hodně slušný, no. Ty jdeš do Kyjova. Já vím, to není úplně správný název. To dáváš komu, mimochodem? Norsku, lol. Ztráty byly vysoké. Ale tady aspoň 100 lidí supply limit, takže... by to mohlo být v pohodě. S tohle armádou si myslím, že můžu ustoupit. Ještě zaberem toto. Varšava bude za chvilku taky naše. Tak to jsem ani nečekal. Varšava je naše. Tak já myslím, že můžu ustoupit, ne? Že... to jako snad stačí Britům. Já. Se jí dolů vyřešit. A vy jste jako co? Vy ustupujete, protože jste někde prohráli, ale... půjdu dolů vyřešit. A kde je tu celou dobu Norsko?
bych jenom tak jako rád věděl. Teď nevím, co jsem si zavřel. Ale tak snad to bude dobrý. Jirák už je skoro můj. No, že by se spustila ta. Jo, protestantská válka, válka protestantské ligy, tak. No tak, čehu ní mají na své straně Španěle. Což... nevím, jestli... je ví... počka. Jo, Ansbach je personální unii. Pokud vím, tak tohle jsem taky zapínal. Když mě na všichni se zblázníte teď. Nevím, kde se berou. A tohle vám fakt dávat nebudu. 40%. A až bude plus jedna, takže to bude celkově 30. Výborně. Irák je můj. Někde jsou teď jeho... jo, tady. Nitra se nějak proplížila do toho. To je šokující. Jo, já nemám pauzu, ups. Třeba. Což za 8 let bude instituce, takže... ztracený pevnosti. Tohle by mělo být jasně moje. Oh shit. No. Počkej, Rusko? Ježišmarja, ono se nám to nějak rozšiřuje. Jo, oni mají na své straně i Rusy. A Commonwealth je v tom taky? Jo, on je v tom taky. Tak to za chvíli bude chtít jít pryč. Bych si skoro i myslel. Víte co, Čehuni, abyste neřekli. Na dobrý. A štěstí, jo. Doufám, že mi z toho Britové něco dají, teda. I když ono to možná bude zvyšovat moji tu jo. Aggressive expansion 100%, ale tak snad mi něco dají. Já asi přijdu sakra o tu Varšavu. Jenom zabereme to, tak půjdem sem. Děláme díru. Pff,
Spožděné výplaty, no to snad ne. Takže, no a Magdeburg je teďka venku, no to si děláš srandu. Hned potom, co zabrali Varšavu, 10% válečných reparací, 170 dukátů, já z toho dostanu 157, no ještě aby ne, tyjo. Já tady, já tady bojuju. Především. Jenom mi řekni jednu věc, jo. Nemůžu, škoda. Ale jenom bych rád věděl, jaká bude aggressive expansion. Ale. Děkuji. Nepomáháme, já sakra Španělům. Jo. Tak to si nakašli. Tady je lepší supply limit. Rusko vyhlásilo válku Počkej, co? Jo, French Succession War, ale teď přece Rusové před chvilkou... Teď už zas ne? Personální unie se Španělskem, děláš si srandu. Tak. To je... Wow. Aha. Tak to zní minimálně zajímavě. OK. Hele. Já myslím, že ne. Ale to je jako fakt. Ještě mi umřel generál. Kere? Jo, tady ten. Ale tak to je dobrý, no. Personální unie Španělsko-Francie. Já vím, že ve skutečnosti to bylo opačně, ale... Nakonec, ale... Ale to je jako fakt. Vy mi to nechcete usnadnit, že? Super, válečníci nečtou knihy. No už by to snad stačilo, ne? Čehune. Teda Čehune ne, Britáku. Ježiš, oni do nás píchají, my do nich střílíme, tak to snad dáme, ne? Ale teda já nevím, ale fakt jako Rusové byli před chvilkou ve válce společně s Čehunama. Jako po jejich boku a teďka najednou je to přesně opačně. To mě docela jako... Překvapuje. O. Je sympatický mladý muž. Tohle tím zrušíme.
Jsou separatisti, ne? Jo. Ježišmarja, já jsem to dohnal. Call for peace, no tak on je lídr, že jo, co já? Ten se nápotím. Ježišmarja, hele, Brito. Šmara Britové tam. Dorazili na kávu. Dobrý. No jak já vím, já jsem přišel o tu Varšavu, ale tak s tím nic nenaděláš, jo. Dětskama nezatopíš. O. Ale já si teda dovolím tvrdit, Britáku, že už bys to měl uko... Pane bože, co je toto? OK. Ale to, že Francie je pod palcem se Španělskem, to je dost blbé. Maďar? Co s Maďarem? Je spojen s Neapolí. Tak samozřejmě to by se hodilo. A pamatuju si, že jako 30letá válka se odehrávala spíš tady, no, tak oni to posunuli trošku víc na východ. Třeba. Brité, ale prosím tě, už tu válku ukončí. Jo. Buďte lásky. Stop war. Make love, not war. Ještě se na mě hodně zlobíte. O, jak kdo. Já myslím, že zautočím... Zautočím na Maďary, tím pádem bych se dostal do Neapole. Stihnem to? Nestihnem. Boha jeho. A když ty prachy by se mohly hodit. No hurá, a já jsem, něco jsem dostal. Díky Brite, takže Norsko předá Reykjavík, jo, to znamená Island. Faerské ostrovy a Jatland k Velké Británii. Commonwealth předá Tehinia, Kursk, Zaporoze, Charkov a Osakov. No tak to jsem to dostal daleko víc. Osmanů. Norsko a jeho vazalové zdají už veškeré nároky ve Velké Británii. Zaplatíš 60 dukátů Velké Británii, já z toho dostanu 55. No, sorry. Já teďka vyšel, musím se tady pokochat nově nabitým územím. Ale jo, je Briťák hodný, že mi to dal. Toho musím pochválit. To je hodný kluk. Takže příště zautočím na Maďary.
díky čemuž se do toho dostane Neapol a Neapol bych schramstl zbytek, ale to asi nebudu moc, protože bude aggressive expansion moc vysoká. Jako fakt? No a ti Španělé mě začínají trošku děsit teda. Protože... Začínají větší, dál tím větší. To je předpokládám jenom... No, reinforcements ani zase tak ne. Ale fuck off. Ty rebelie už jsou únavný. O tom žádná. Ale to se zase sklidní. Teda doufám. Ukáž, jak, to, jak jsem na tom. Aha, Ne, Tunis. No i když Tunis možná bych potřeboval proti Španělům. Uvidíme. Možná, že ta pevnost je tam zapla. Možná bys teďka hodilo ta, těch pět, minus pět let separatismu, co? Asi jo. No, dobrá.